Milí přátelé, vážené dámy a pánové, vítám vás na svém profilu. Zahájení volební kampaně ODS je přehlídkou marketingových slibů politické strany, která notoricky zrazuje svůj program a která se po celou dosavadní dobu místo plnění volebních slibů věnovala zájmům politicko-ekonomických kmotrů. Připomínám, že dnešní podřízení České republiky Evropské unii je výsledkem právě vlády ODS, která podpořila Lisabonskou smlouvu. Tato smlouva byla schválena, aniž proběhlo referendum o tomto zásadním omezení suverenity České republiky. Co si o tomto tématu myslíte vy? Napište mi do komentářů. A jestli se mnou souhlasíte, prosím, sdílejte všem vašim přátelům, aby se dozvěděli informace, které nezaznívají v českých zmanipulovaných a prolhaných médiích. A já vám děkuji, že jste našli můj profil a přeji, ať se vám ve všem krásně daří. Mějte se hezky a držme spolu.